Jo, papírnečky. Já jsem myslela, že to je ten... Teď budu tlačit. Tak svítí taky. To máme postavit 4,5. Kupáno, je to ideální. Oni nám tam dali kupáno, je. Zatím kukuřici tady asi, ne? Mhm. Říkají barunka panenky aspoň. No, my jsme si vždycky vyhráli tam na světě. My jsme dělali vlasy a... Tak z výletu se nám vracej. To je dost, že je taky vyvez. Dost, že je taky vyvez, no.